Dobrý den, vítejte u zpráv z Uherského Hradiště. Celkem 5 nových certifikátů tradiční výrobek Slovácka udělili zástupci regionu Slovácko výrobcům na dalším ročníku přehlídky Slovácko v tradici. Ochranou známku tak v současnosti může užívat přes 70 tvůrců. Krajkářka Jana Burešová, výrobkyně syrupů Monika Makovičková, tvůrkyně tupeské majoliky Hana Šubrtová a dva muži, kteří milují práci se dřevem, Jiří Már a Václav Boruta. To jsou jména nových držitelů certifikátu tradiční výrobek Slovácka. Získali jej v rámci 8. ročníku přehlídky tradiční lidové výroby s názvem Slovácko v tradici. Tento nápad vlastně vznikl v součásti s ochranou známkou tradiční výrobek Slovácka, kterou region Slovácko v podstatě vypublikoval v roce 2008 poprvé a zaregistroval v roce 2010. A v podstatě nám přišlo logické, aby ti výrobci, kteří tuto značku drží, aby se mají vlastní, aby se mohli také jednotně prezentovat. Do Reduty se tak sešli řezbáři, kováři, malé rečky nebo švadleny, ale také výrobci tradičních slováckých pochoutek. Ti všichni mezi sebe přivítali nové držitele ochranné známky tradiční výrobek Slovácka. Mezi nimi například výrobce březových píšťalek Václava Borutu. V současnosti vlastně ty píšťalky dělám víceméně tak jako pro odpočinek, jak už jsem říkal, člověk u toho nemusí přemýšlet, anebo naopak může přemýšlet nad dalšími věcmi. Ochranná známka tradiční výrobek Slovácka se uděluje na základě hodnocení odborné poroty na 2 roky. Poté musí její držitel se svými výrobky znovu před porotu. V současné době ji může užívat 71 lidových tvůrců. Vystoupení folklorního souboru Hradišťánek nebo brněnského loutkového divadla Koráb, předvánoční dílničky a všude kolem spousta krásných knížek. Taková byla kulisa v pořadí už 11. dne pro dětskou knihu, který uspořádala knihovna Bedřicha Beneše Buchlovana. Už od brzkého rána se prostory knihovny začaly plnit nejmenšími čtenáři a tak není divu, že krátce po 9., kdy byla akce slavnostně zahájena, nebylo v dětském oddělení téměř k hnutí. Den pro dětskou knihu, kterým se knihovna úspěšně snaží navodit předvánoční atmosféru, je zkrátka velmi oblíbený. My víme, že začínáme o týden dřív, protože doba předadventní začíná až příští týden, ale věříme, že si to děti u nás všechny užijou. Budou tady nejenom zpívání s Hradišťánkem, bude tady divadlo Pohádka z divadla Koráb brněnského, je tady nachystán prodej knih, klienti z domova důchodců připravili nějaké hračky na prodej, dětský domov z Uherského Ostrohu, paní Langová s vánočními přáničky a taky Ester Benešová přijde něco vyrábět. Obrovský zájem o den s dětskou knihou ale není žádným překvapením. Děti z Uhersko-Hradišťska totiž chodí do knihovny rády. V současné době ji pravidelně navštěvuje téměř 1600 mladých čtenářů. My vždycky říkáme, že se setkáváme pouze s dětmi, které umí nebo které chtějí přijít do knihovny, které chtějí číst, ale není to pravda, chodí i děti, které třeba přijdou s kamarádem a už se to na to nabalí a přihlásí se i ten kamarád potom v průběhu roku, takže je to velká radost. Ještě v období adventu připravuje dětské oddělení knihovny Bedřicha Beneše Buchlovana pro všechny zručné děti vánoční dílničky. A pro ty s literárními ambicemi je tu oblíbená soutěž Píšu povídky, píšu básně. Děti do 15 let mohou práce o zvířecí říši odevzdávat do 15. ledna. Po víkendu se v městských kinech konal další ročník minifestivalu Dny britského filmu a kultury. Jeho součástí byl už po třetí Hradišťský Blešák. Ve foaje se přes sebe nakupily stánky s oblečením, knihami, čajovými servisy a mnoha jinými poklady znovu objevenými na starých půdách. Protože jsem milovníkem tady těchto bazárků, tak jsem si říkala, to musíme mít i tady. A fakt zájem jakoby se tak udržuje pořád. Právě blešáky a podobné prodejní akce jsou nedílnou součástí britské kultury. Organizátoři se také pokusili vše sladit tak, aby většina prodávaného sortimentu nějak s ostrovní zemí souvisela. To se ale nescela podařilo. Pořád tady převažují ty věci, ty hadry, které bychom jako rádi tak jako, že aby šli do pozadí, ale to se nějak nedaří skutečně, takže zatím je to, jak to je. No. Já myslím, že časem třeba se to nějak vyvrbí. I tak měl ale Hradišťský Blešák velký úspěch a organizátoři plánují další. Milovníci přehrabování se v bednách plných tajemství se sejdou znovu na přelomu ledna a února a pak ještě na jaře, těsně před začátkem festivalu dokumentárních filmů Jeden svět v neděli 18. března.
Modeláři nejen z Uherského Hradiště, ale i z dalších míst slováckého regionu zaplnili v sobotu dopoledne sál Klubu kultury svými výtvory. Modelářský košt potvrdil, že tento koníček má na Slovácku velkou tradici a o jeho budoucnost se zatím obávat nemusíme. Téměř 300 plastikových a papírových modelů letadel, aut, vojenské techniky, propracovaných diorámat nebo středověkých hradů, které vznikly v dílnách 70 vystavovatelů. To vše mohli okoštovat návštěvníci výstavy Modelářský košt. Košt je to proto, protože jsme na Slovácku. A tak jako se koštuje dobré víno a dobré pivo, tak se samozřejmě koštují i dobré plastikové a papírové modely. V rámci modelářského koštu se předvedli i RC modeláři, kteří tentokrát přivezli do Klubu kultury několik modelů tanků. Zejména děti nadšeně využili možnost proletět se v simulátoru letounu L-13 Blaník. Modelářský košt je vůbec první výstavou, kterou Klub plastikových modelářů Uherské Hradiště už pořádal. Vznikl teprve na sklonku loňského roku a v současnosti má 6 členů. Dveře pro šikovné ruce má doširoka otevřené. Tolik zprávy z Uherského Hradiště. Děkuji vám za pozornost a na viděnou se těším zase příště.